jako podíváte globálně na to, co se děje, uvědomíte si, že se to vlastně děje všude a že žijeme na stejné planetě, žijeme ve stejné společnosti a všechny tyto krize se dějí všude. Ale skvělé na tom je, že vlastně existuje cesta ven. Máme šanci všechny tyto problémy vyřešit a existuje jen jedno řešení a tím je tvořivá společnost. Víte, a já jsem byla na tom fóru opravdu ohromena, protože pro vybudování tvořivé společnosti existují tři fáze, že? Existují první fáze, což je něco jako informační etapa, druhá etapa je politická etapa a třetí etapa je jako celosvětové referendum. A na tomto fóru bylo tolikrát zmíněno, že všechno, co musíme udělat, abychom vybudovali tvořivou společnost, je prostě říct svým přátelům a kolegům a sousedům o tvořivé společnosti. Byla jsem ohromena, protože víte, když jsem to slyšela, jako v tom smyslu, tak jsem si říkala, wow, takže jediná věc, která mi brání v tvořivé společnosti, je to, že moji přátelé o tom ještě nevědí. Takže musíme o tvořivé společnosti informovat celé lidstvo. Ale skvělé je, že tohle už lidé dělají. Aktivně, víte, informují ostatní lidi o tvořivé společnosti. A právě teď bych chtěla požádat naší technickou podporu, aby nám pustila video. Je to výňatek z fóra o tom, jak informovat lidi o tvořivé společnosti a o vytváření koordinačních center. Takže se teď podíváme na video. Tvořivá společnost není komerční projekt, nikdo na něm nevydělává a nikdo z něj nemá prospěch na úkor někoho jiného. Lidé z celé planety se spojují, aby vybudovali společnost založenou na jednom jednoduchém principu. Jen tím, že zlepšíte život společnosti jako celku, zlepšíte ho pro sebe. A to je hlavní princip tvořivého formátu společnosti, který je zaručeně výhodný pro každého. Realizace projektu se opírá pouze o dobrou vůli a iniciativu lidí. I jeden člověk může pro budování tvořivé společnosti udělat mnoho a sjednocením se dá dosáhnout v daleko kratším čase. Když pracujeme společně, naše možnosti informovat ostatní se násobí. Chcete rychleji a účinněji šířit informace o tvořivé společnosti, aby mohla být implementována dříve? Spojte se s dalšími lidmi, sousedy, přáteli, příbuznými kolegy a společně vytvořte koordinační centrum pro informování o tvořivé společnosti. Vaše koordinační centrum je společenství lidí, kteří také podporují tvořivou společnost ve vašem domě, ulici, čtvrti, městě a fungují na dobrovolnické bázi s ohledem na místní legislativu. Pokud ještě nemáte ve svém okolí koordinační centrum, musíte to napravit. Rychle informujte své sousedy, najděte podobně smýšlející lidi a založte si vlastní dobrovolnické koordinační centrum. Co je potřeba k vytvoření koordinačního centra? Otevřít centrum je snadné a zvládne to každý. Nejdříve je třeba oznámit své rozhodnutí hlavnímu koordinačnímu centru prostřednictvím oficiálního e-mailu na stránkách creativesociety.com. Pak společným úsilím s ostatními udělejte v rámci zákona vše, co je možné, abyste o tvořivé společnosti informovali ještě více lidí. Tímto koordinačním centrem jste vy, lidé. Můžete se sejít osobně nebo virtuálně. Dokonce ani není nutné, abyste byli přítomni v jednom místě s ostatními účastníky. Můžete si zorganizovat komunikaci prostřednictvím chatu na jakékoliv vhodné sociální síti. Schůzky a koordinace mohou probíhat online pomocí audio a videohovoru. Hlavní je koordinace vašich akcí, což znamená společnou dohodu o tom, jak budete organizovat proces informování. Pokud vytvoříte koordinační centrum, znamená to, že vytvoříte platformu, kde budete moci komunikovat, koordinovat své akce s cílem informovat lidi o tvořivé společnosti ve vašem regionu nebo městě, pořádat hovory, plánovat setkání, diskutovat o výsledcích,
rozdělovat si úkoly, provádět brainstorming a hledat nové přístupy. Pokud máte nějaký nápad, můžete s ním přijít na schůzku nebo společný online hovor a společně diskutovat o tom, jak ho realizovat. Například můžete společně tisknout samolepky na auta, vyšívat logo na oblečení, výrobky, zajišťovat reklamu na veřejných místech a mnoho dalšího. Návrhy si můžete zdarma stáhnout z webových stránek creativesociety.com. Díky koordinaci svého úsilí můžete informovat a zapojit své nejbližší okolí a dokonce i celé komunity, skupiny, organizace, okresy, města, internetové zdroje a místní média a informovat je o tvořivé společnosti. Nenechte se omezovat. Pokud chcete, můžete informovat celou svou zemi a dokonce i sousední země. Koordinační centra můžete organizovat nejen podle místa svého bydliště, ale také podle oblasti svých zájmů, včetně různých komunit, sportovních klubů, podnikatelských spolků a tak dále. Můžete také spolupracovat s dalšími koordinačními centry z různých měst, zemí i celé planety a spojit se do virtuálního formátu koordinace. Tvořivá společnost je spojením celého lidstva. Všechny organizace, všichni lidé, všichni, kdo chtějí žít v tvořivé společnosti a všichni, kdo chápou zkázu současného spotřebitelského formátu, jsou zde vítáni. Tvořivá společnost je výhodná úplně pro všechny. Wow, what an amazing video. Skvělé video, přesně vám vysvětlí, jak jednat. Ty a možná jeden tvůj kamarád ve tvém městě nebo tvé obci, ve tvém okolí se můžete sejít a rozhodnout se, jak přesně informovat ostatní. A nenechte se mýlit. I dva z vás mohou informovat celé město nebo celý stát a tak dále. Stačí jen koordinovat své úsilí. Za měsíc vás bude 5, za pár měsíců to bude tucet lidí a za rok pak budou všichni vědět, že když děláme tuhle akci a existuje jasný plán, tak to všude funguje. A to je způsob, jak mohou lidé jednat a něco změnit. A víte, jak Monika říkala, jediný rozdíl a jediná věc, která nás dělí od života ve tvořivé společnosti, je skutečnost, že si to všichni ještě neuvědomují. Ano, máme miliony lidí na celém světě, ale žijeme na světě s 8 miliardami, takže bychom měli informovat všechny. Takže jsem měl velkou radost, když jsem viděl toto video.